Krásný den, já vás vítám u videa. Proč Hero? Hodně lidí to zaskočilo, že jsem si ho založila. Je to jednoduchý, je to můj bezpečný prostor. Bude tam pár lidí, který zajímá to téma, který já dělám, chtějí ho vědět víc do hloubky a tam mám čas a prostor se tomu věnovat a nemusím řešit každý slovo, který ze mě jde a je to tam fakt bezpečný. Mně se tam hrozně líbí. Můžu tam fakt jako jít na dřeň úplně. A třeba rituály, těm se tam věnuju, který normálně nedělám, ale nemusíte se bát, vy, co mě sledujete na YouTubeku, Facebooku, TikToku, že o něco přijdete. Nepřijdete. Já dál budu točit měsíční výklady, karty dne, tak jak jste zvyklí, prostě budu dál přidávat videa, akorát, že na tom Hero to budu dávat víc do hloubky. Tady v tom videu bych vám chtěla ukázat, co vy uvidíte, když si to moje Hero předplatíte. Tak pojďme se na to mrknout. Tadyhle se vám to takhle rozklikne. Tohle už znáte, to mám skoro všude. Uvidíte Aniam. A tady už vidíte pravidelný numerologický rozbor dne, který přidávám každý všední den. Aspoň budete moct sledovat, jaký máme u nás počasí, protože to přidávám z toho, když jdu s růženkou na procházku. Takže to tam se objeví každý všední den, pravidelný týdenní výklad, aby jsme věděli, na co se připravit. Tady už byly vzkazy pro novoluní od kartiček. Tak tadyhle byly rituálky, které jsem dělala k novoluní. Tady jsme si vykládali o novoluní ve štíru a o vlastně keltském svátku, který byl 31. Takže to jsou takové věci, které mě zajímají, kde jdu víc do hloubky. Tady máte potom kartu na školičku na karty. Dneska už jsem vlastně natáčela kartu číslo 10 a 11. Opravdu se vždycky snažím, aby to pro vás bylo zajímavý a aby se tam opravdu něco dělo, aby ty výklady byly poutavý. A rozebírám to opravdu ze všech možných úhlů pohledu. Snažím se to tam rozebrat, tu kartičku, ať už ze vztahových rovin, pracovních, toho, co nám nese, ano, ne a podobně. A ty videa jsou opravdu velice podrobné. Nakonec rozebíráme i numerologické hledisko. Takže toto je v podstatě vznikající karetní škola, která z mého pohledu bude velmi podrobná a zajímavá. A pak tu máme ty rituálky, které dělám, pak tu jsou pravidelné týdenní výklady, pak tady vzniká škola numerologie, ano. A tady toto je videjko o tom, jak vnímám numerologii já a jaký vlastně klíč používám k tomu, abych ji a rozuměla. A tady už máme numerologii, jak ji máme používat v běžném životě. No a tady už je takovej úvod do numerologie, kde opravdu už si říkáme, co a jak, jak to vypadá a jaký ty čísla tam jsou, nejsou. Je to už takový začátek, úvodeček. A dneska už jsem vlastně natáčela, co se numerologie týká, životní číslo 1. Zase snažím se to opravdu dělat velice podrobné a velice, troufám si říct, i zajímavé. No a poslední, co si budem, jsou bylinky, ty já mám strašně ráda. Tady jsme končili vlastně šípečky. A opět zase velmi podrobné video o šípkách, kdy jsme řešili všechny druhy toho, jak ty šípky vlastně zpracovat. Tady už jsme zpracovávali halky, podívejte se na malý červíky, co v těch halkách jsou. Samozřejmě halka to je takový útvar, který je na šípcích, každý ju známe. Takže jsem rozebírala i vlastně halky. A na finále jsme končili tím, že jsme si dělali bombony želatinový, ale opravdu tam bylo všecko o těch šípkách, o to sušení, sběru. Prostě opravdu těm šípkám jsem se věnovala velice dohloubky. Myslím si, že to bylo 6 videí. Takže to jsou bylinky, které budu přidávat. On je teďka samozřejmě konec
roku, tak úplně bylinky neporostou, ale určitě ještě budu vykopávat kořen kostivalu, mám nachystaný, tak ten budu zpracovávat. No a pak se podívám po nějakých březovnicích v hájku, takže ono i v zimě se dá ledas co najít a na jaře pak už začínají pupeny, kterým se taky budu věnovat. Takže to máte takovej náhled na to moje Hiro Hiro. A ano, Hiro Hiro je placený kanál, ale je to asi jediná možnost, kdy já si říkám, že se mě vrátí aspoň něco z toho času, který já tomu investuju. Protože opravdu já natáčím videa už dlouho, nejsem v tom zběhla, prostě nevím, jak jinak z těch sítí ty peníze dostat, neumím, takže všecko to dělám zadarmo. A toto je konečně něco, kde se mě to může aspoň trochu vrátit. Mám tam ten měsíční poplatek, myslím, na 150 korun. Berte to tak, že mě jednou za měsíc pozvete na dobrý kafe za to, co pro vás dělám, za ty videjka, za inspiraci. Podle toho, co mi píšete, ať už do mailů, nebo i do zpráv, do komentářů, tak vidím, že vás to baví. Takže proto vzniklo vlastně Hiro Hiro. A samozřejmě, pokud se mi tam udělá nějaká komunita a ten obnos peněz bude pro mě zajímavý, o to víc do něho budu šlapat a o to víc tam bude věcí, to je jasný. A každopádně nechci to ale krátit na těch ostatních sítích, prostě vnímám to, že ne všichni si to můžou dovolit, takže ty informace na těch sítích veřejných budete mít taky, jenom je nebudete mít tolik do hloubky. To je prostě celý, na tom Hiro Hiro se víc můžu otevřít, můžu vás pozvat víc domů, do svýho života, do toho, kdo jsem, protože tam se fakt cítím bezpečně. A je to fakt pro mě strašně komfortní tam natáčet, už jen to, že můžu natáčet v teplákách. A kolikrát fakt nenamalovaná, protože tam vlastně nikdo se nebude obouvat do toho, jak vypadám, nebo prostě, jo, tam každý řeší ten obsah toho videa, je to tam pro mě opravdu mnohem bezpečnější a jsem tam opravdu spokojená. Tak proto vzniklo Hiro Hiro, to, jak se dostat na Hiro Hiro, vám dám do popisku tady tohoto videa. Není to nic složitýho a budu se těšit na vás, ať se s váma uvidím, nebo přečtu si vaše komentáře na Facebooku, nebo na YouTubeku, nebo na TikToku, a nebo na Hiro Hiro. Mějte se krásně.